Přátelé, já vás zdravím takto v létě a přináším takový souhran osmi nových pozic, které máme na našem webu, s nějakou informací o trhu, teď na Vysočině. Takže teď ten červenec byl takový jako dovolenkový čas, hodně si firmy vybíraly dovolené a teď už to po pozvolna končí a znovu se začínají soustředit na nové nábory, aby už jim noví zaměstnanci mohli nastupovat v září, v říjnu, takže ideální doba pro vás, si hledat nějakou novou práci. Ještě nemáte takovou konkurenci na trhu s ostatními kandidáty, ale zároveň firmy už daleko více vypouštějí nové pozice, takže určitě se na to teď dívejte a hlašte se na nové pozice, protože máte velké šance na úspěch. Pojďme se podívat na nové pozice na našem webu. Takže hledáme obchodního manažera s angličtinou pro klíčové zákazníky, hledáme tam člověka, který už má zkušenosti se zahraničním biznesem, s akvizicí nových zákazníků ideálně z automotiv prostředí a je zde teda potřeba i angličtina. Ta pozice je zhruba tak 70% akvizice nových zákazníků a 30% je péče o stávající zákazníky plat 50 až 70 tisíc, zhruba, samozřejmě to je závislé na tom, co vy máte za sebou, takže je to diskutabilní. Obchodního referenta hledáme do třebícké společnosti nebo společnosti, která sídlí na Třebícku a angličtina je zde pouze výhodou, takže ideální pozice pro ty z vás, co máte už zkušenosti na pozicích nějakého obchodního referenta, v zákaznickém servisu, protože zde půjde o vyřizování objednávek, řízení zakázek, pro české zákazníky a jenom sem tam, když kolegové z zahraničního oddělení, kde mají na starosti vlastně tu zahraniční klientelu, třeba budou mít dovolenou, tak třeba nějaký záskok, vyřízení nějakého e-mailu, telefonátu, takže angličtina je zde pouze výhodou. Velmi příjemný plat, ale to bychom probrali po diskuzi s naším klientem až na osobním pohovoru, jaké jsou jejich představy, jaké jsou vaše představy. Nastoupit byste mohli klidně hned během srpna či září. Administrativního pracovníka s angličtinou, němčinou hledáme pro třebickou mezinárodní firmu, kdy stěžení jsou jazyky, to znamená je potřeba angličtina i němčina na úrovni B1, to znamená takové té dobré komunikativní úrovni, čím lépe ty jazyky budete umět, tím lépe. A budete vlastně zpracovávat přepravní dokumentaci převážně pro zahraniční klientelu, nic náročného, co byste se nenaučili a velkou výhodou na této pozici je, že můžete pracovat hodně z domova, takže až se zaškolíte, tak můžete třeba i čtyři dny v týdnu pracovat z domova. Finanční účetní s angličtinou hledáme, kdy potřebujeme znalosti už z to znamená, máte třeba vysokou školu, ekonomickou, anebo třeba střední školu, už nějakou praxi v účetnictví a k tomu aktivní angličtinu. A znova zde, protože to je pro stejnou firmu, nabízíme možnost pracování z domova. A možná by šlo i domluvit lehce zkrácený úvazek třeba na 6-7 hodin na den. To je všechno diskutabilní. Markeťáka juniora hledáme pro třebíckou společnost. Jedná se nám o pozici, kdy budete zpravovat sociální sítě, psát příspěvky, dělat nějaké jednoduché analýzy, prostě být takovou pravou ruku zkušeným, markeťákům ve firmě. Technika údržby s angličtinou na velkobítežsko, je to taková jako kancelářská pozice, kdy budete řešit dodavatele skrz údržbu a tak dále. A protože se jedná o zahraniční firmu, tak je potřeba zde aktivní angličtina. Technik zahraničního servisu s angličtinou, pro člověka technika a můžete mít strojní nebo elektroškolu a je zde potřeba teda angliština, abyste byli vlastně takovým dálkovým servisním technikem pro zahraniční klientelu. Dále hledáme manažera elektroprojektantů s angličtinou, kdy z firmy odchází současný manažer, potřebujeme ho nahradit, tým nějakých sedmi už zaškolených elektroprojektantů a hledáme zkrátka nového manažera. Opět je to zahraniční společnost, takže potřeba i aktivní angličtina, samozřejmě elektrovzdělání a ideálně i zkušenost. Už v managementu, znamená, že jste vedli nějaký aspoň malý tým lidí, ale je to pouze výhodou, stačí nám, pokud jste třeba zkušený elektroprojektant a právě chcete už nějak kariérně růst a vést nějaký tým lidí, tak určitě se vám taky ozvěte, protože to nebude určitě žádné K.O. kritérium. Tak a o dalších pozicích už jsem mluvila, seřizovače v lisovně, programátorice, ancestru a tak dále a tak dále. Máme na webu 77 pozic, všechny ty pozice jsou stále aktuální, takže jestli hledáte práci, projděte si to. Můžete nás kontaktovat i na Blind, tady si dáte no, vlastně ten kontakt, máte tam kontaktní údaje, přímo to buď vyplníte, nebo tam máte e-mailovou adresu na kolegyňku, pošlete nám životopis. My se s vámi spojíme, probereme možnosti a můžeme vás do nějaké firmy doporučit, abyste zahájili novou kariéru. Tak my se na vás budeme těšit a do té doby se mějte krásně.